Škola Ekonom a golfové dopoledne. To k sobě patří asi jako Praha a Pražský hrad, tedy spojení, které znají úplně všichni. I letos se studenti 1. a 4. ročníku vydali do Terezínské kotliny, aby zjistili, jak na tom jsou s golfem. Jako každý rok se studenti všech ročníků sešli v Terezínské kotlině. Rozdělili se do 3 skupin a postupně si mohli vyzkoušet všechna stanoviště pod vedením profesionálů, kteří jim vše vysvětlili a poukázali na časté chyby. Studenti jsou úžasní, vidíte, jak jim to jde, nejde. No a ještě jsem zatím neklikoval, já s nimi vždycky hraju ty soutěže o kliky, tak vypadá to, že dneska mi to jde a jim to jde teda hůř, no musí víc trénovat. Studenti si jako tradičně během golfového dopoledne vyzkouší patování, odpalování a také samotnou hru v terénu, na které se podílí s panem ředitelem. O tom, jak golf jde, našim studentům se dozvíme už za chvíli ve studentské anketě. Absolutně mi to nejde. Čekala jsem nebo bála jsem se toho, ale jako je to v klidu. Čekala jsem, že to tady bude víc jako hlídaný. Ale jsme tady tak hezky rozdělený. Na golfovém dopolední se mi zatím velice líbí. No jako každý rok se užívám, každý rok se na něj těším a doufám, že ve čtvrtáku tam budu moci taky. Já jsem to ještě nikdy neskoušela, trošku se bojím, ale určitě si taky pár míčků odpálím. Pro mě jako pro golfistu to je samozřejmě super věc, protože já sám chodím na střední školu do Teplic a nevím jakoby široko daleko o žádný jiný škole, která by podporovala takhle golf a udělala nějakou takovouhle akci. Jo. Nikdy jsem o tom neslyšel nikde, takže já si myslím, že je to super, že se nemusíte jeden den v roce učit a můžete jít dělat něco jiného.